Takže, vážené dámy, vážení pánové, dovolte, aby vás co nejsrdečněji přivítal na debatě s kandidáty do Evropského parlamentu, na debatě, kterou pořádá Think Tank Evropské hodnoty a zde v Olomouci na téma přijetí eura Českou republikou. Mé jméno je Radko Hopovský a budu vás dnešní debatou provázet. Think Tank Evropské hodnoty je nevládní instituce, která usiluje o zvyšování politické kultury v České republice i na evropské úrovni. No a děláme to tak, že politikům předkládáme odborné doporučení a systematicky sledujeme a hodnotíme jejich práci. Za takové základní rysy vyspělé politické kultury považujeme aktivní občany, zodpovědné politiky a společnost, která sdílí hodnoty svobody a demokracie. No a myslíme si, že právě debaty před volbami, no ale i mezi volbami s politiky, s kandidáty, jsou jednou cestou, jak právě kultivovaný dialog mezi občany a jejich zástupci prohlubovat a věnovat mu nějaký prostor. No a to taky důvod, proč pořádáme i sérii 11 předvolebních debat s kandidáty do Evropského parlamentu, jelikož jsme toho názoru, že Evropský parlament je důležitá instituce, konec konců se podílí na rozhodování o nějakých 60-80% všech nových pravidel a zákonů, které v České republice platí. My na ty debaty, na které zveme jednotlivé strany, tak si nevybíráme nějak svévolně, koho chceme pozvat na to či na ono téma, kterou stranu. Vycházíme z klíče, který jsme si připravili již v únoru, kdy jsme pořádali první ze série těchto debat, a vycházíme z aktuálního průzkumu volebních preferencí, který připravuje Centrum pro výzkum veřejného mínění Akademie věd. No a na základě tohoto klíče vždycky vybíráme ty kandidáty, kteří nám tam zkrátka v tom klíči vyjdou. Dneska se nám stalo to, že vlastně přesto, že budeme diskutovat o tématu, které můžeme říct, že je určitým způsobem konfliktní na české politické scéně, tak pokud je mi známo, tak zde nemáme žádného zarytého odpůrce přijetí eura. Tak. Já bych si nyní dovolil představit jednotlivé kandidáty, kteří přijali naše pozvání. Dovolím si je představit abecedně a tak jsem si je dovolil umístit i tady na panel. Prvním je tedy Eduard Ulicius, který je vzděláním politolog a historik. Napsal stručné dějiny Belgie a Lucemburska. V Evropském parlamentu už působí řadu let, v současnosti jako poradce poslankyně Zuzany Roitové. No a do Evropského parlamentu kandiduje na čtvrtém místě na kandidátce KDU-ČSL. Tak druhý po mé levé ruce je pan Petr Ježek, který dlouhá léta působil v diplomacii ve státních službách na vysokých pozicích, mimo jiné jako zástupce státního tajemníka pro evropské záležitosti na ministerstvu zahraničních věcí, který byl pan Pavel Felička, se kterým také v roce 2005 založil poradenskou firmu BXL Consulting, která dnes již ukončila svou činnost. No a pan Ježek kandiduje jakožto nestraník na druhém místě kandidátky hnutí ANO. Tak dále po mé pravé ruce sedí pan Ondřej Liška, který je předsedou strany Zelených, za kterou tu stranu také působil v poslanecké sněmovně v letech 2006-2010. Byl mimo jiné předsedou výboru pro evropské záležitosti a ve vládě působil jako ministr školství. Kandidátku strany Zelených do Evropského parlamentu vede. No a v neposlední řadě si dovolím přivítat i pana Luďka Niedermayera, který od 90. let působil v České národní bance a v letech 2000 a 2008 byl jejím viceguvernérem. V současné době, případně mě opravte, jestli to není současná doba, ale již několik let působí jako ředitel v oddělení
Ještě dva týdny bude působit jako ředitel v oddělení consulting u společnosti Deloitte. No a na kandidátce TOP 09 je nejstraní a tuto kandidátu vede. Výborně. Tak, přestože jsme zde v takovém, řekněme, komornějším počtu, tak nic to z této, co na této debatě proběhne a zazní, tak nebude jistě zapomenuto, jelikož celá debata je nahrávána a bude následně publikována. Tak my jsme pro tuto debatu v Olomouci vybrali téma přijetí eura. Nastínili jsme i tři takové otázky. Jedna, co vlastně České republice přinese, nebo co je výhodného pro Českou republiku na tom, že se určité pravomoci ve správě národních rozpočtů přenáší na evropskou úroveň. To je jedna otázka. Další otázka se týkala závazků, které členové eurozóny mají, kdy musí přispívat do určitých fondů. A Česká republika, jakožto potenciální člen eurozóny, by musela se podílet právě třeba na příspěvky na jiné státy. Takže co je na tom pro Českou republiku výhodné? Já vlastně trošku ty otázky ladím tím způsobem, že jsem ďáblovým advokátem, protože předpokládám, že kolegové na panelu budou mít tendenci spíše se jak si vyjadřovat pozitivně k přijetí euro, a nechci předjímat. No a poslední otázka je, pokud by kandidáti byli pro přijetí eura, respektive zeptejme se takto, zdali jsou pro referendum o přijetí eura a z jakého důvodu, pokud nejsou, tak také z jakého důvodu. Ještě si dovolím připomenout formát té debaty, který bude odměřován časomírou, která bude vidět. Účastníci panelu mohou vidět tam na monitoru před námi, všichni ostatní na plátně. Na úvod poprosím každého kandidáta v tom pořadí, jak jsem je představil, o 4-minutový úvodní příspěvek. Následně bude fáze, kdy tomu pracovně říkáme přestřelka na panelu, kdy každý kandidát bude mít možnost se zeptat někoho jiného, koho si vybere, a ten vybraný bude mít 2 minuty na to, aby odpověděl. No a potom už se vrhneme na diskuzi s publikem, kde opět každý na tu svou odpověď bude mít 2 minuty, aby nám to odsépalo a dostali jsme se k co nejvíce tématům. Dobře, tak já myslím, že můžeme začít a poprosil bych pana Uliciuse, aby se ujali po první slova. Vaše 4 minuty, prosím. Můžu rovnou mluvit? Ano. Tak dobrý večer, dámy a pánové. Omlouvám se, že jsme trošku jako politbyro. My jsme to nevybírali, ale máme vás rádi. Všichni patrně znáte slavné úsloví o tom takzvané jasné, silné, pevné, lidovecké, možná. Já jsem velice rád, že tady u stolu, kromě Radka, jsme všichni lidovci, protože ve vztahu k euru v našich předvolebních programech do Evropského parlamentu u všech je možná. KDU-ČSL má, že euro chceme přijmout, až to pro nás bude hospodářsky výhodné. ANO má perfektní učebnicový popis toho, jak funguje společná měna, jaké jsou současné principy fungování eurozóny. Na Češ je překvapivě jasné odmítnutí vstupu do eura, aspoň v dohledné době. TOP 09 se jasně a silně přihlašuje k přijetí eura, ale zároveň ve stejném stavci, ve kterém se přihlašuje, torpéduje jeden z principů, které stabilizovaly současnou krizi společné měny, to znamená záruky ECB o použití jakýchkoliv kroků pro zabezpečení stability měny. A u strany zelených si tak lidovcům nejsem jistý, protože jsem na jejich webu nenašel dosud přesné znění programu do Evropského parlamentu, ale můžu to předpokládat. Tenhle můj úvodní přátelský šťouh na spolukandidáty je takovou ilustrací problému, o kterém mluvíme. Pokaždé, když mluvíme o euru, tak si pod tím každý představuje trošku něco jiného. Ale co si jako politické strany, jak zástupci myslíme, zejména teď předvolební období, je,
neměli bychom říkat nic jasného, hlavně bychom neměli dávat žádná pevná data vstupu a podrobnosti toho, jak by se Česká republika měla přibližovat k eurozóně. Velkou výhodou, kterou máme, je, že nám v Čechách aspoň občas velmi dobře fungují úředníci a administrativní odborníci. Málo lidí ví, že již přes 10 let funguje Národní koordinační skupina pro vstup do eurozóny, zřizovaná společně s vládními úřady v čele s ministerstvem financí, která už v roce 2007 připravila velice pěkný, srozumitelný a podrobný národní plán zavedení eura v České republice. Dá se to stáhnout na webu zavedení eura.cz a ukazuje to, že naše republika v případě, že dojde k politickému rozhodnutí stanovit datum přijetí eura, má připraveny koleje, má připraveny vagóny, má připravený jízdní řád toho, jak jednotlivé instituce mají postupovat. Ale kdy bude vydáno toto politické rozhodnutí, když téměř všichni tvrdíme, že to má být v době hospodářsky výhodné, předpokládáme, že to má být v době, kdy ekonomové, případně právníci řeknou, že to pro nás je výhodné. A zde bych opět nepoužíval svoje slova myšlenky, ale odkázal bych na výbornou debatu Jana Macháčka na webu ihned.cz, na které se špičkoví právníci dohadují, jak kdy určit, že je výhodné vstoupit nebo nevstoupit do eurozóny. Závěrem rozsáhlé a velice kvalitní debat je, že to je tak trošku čistá nula. Lze najít argumenty pro i proti a od ekonomů se toho té odpovědi dostat nedočkáme. Ta odpověď přijde od nás politiků a věřím, že přijde v dalším pokračování této debaty. Děkuji vám. Tak já děkuji. Děkuji Eduardu Luciusovi za dodržení časového limitu a bez dalších přestávek bych požádal Petra Ježka, aby se ujal svých 4 minut. Prosím, máte slovo. Dobré odpoledne, dámy a pánové. Já bych začal faktickou poznámkou, možná není nutná, protože to vypadá, že přišli jenom skalní, ale pro případ, že by se sem zatoulal někdo zbyli, tak bych řekl něco, co je asi samozřejmé, ale přesto víme, že toto je sice předvolební debata před volbami do Evropského parlamentu, ale že o tom, zda přijmeme euro, se nebude rozhodovat v Evropském parlamentu, bude se o tom rozhodovat tady v České republice. Je sice jedna strana, která systém eura udělala předvolební kampaň do Evropského parlamentu, ale to je věc druhá. Další poznámku, nebo spíš už názor bych vyjádřil, možná trochu i v návaznosti, co řekl pan kolega o určité nejasnosti ohledně přesných závazků, cest, přijetí eura, harmonogramů a podobně. Já se obávám, že finanční krize z posledních let nám ukázala, že v ekonomické a zejména finanční a měnové oblasti nikdo nic neví. Kdo by nám před lety řekl, že krachli zrovna Lehman Brothers, kde byli všichni ty analytici, když se nabízely ty levné hypotéky v Americe, kde byli, když se stavěly betonové kolosy na španělském pobřeží a podobně. Myslím, že finanční analýzou se po světě může zabývat tak desítky milionů lidí, ale všichni byli vedle. Takže i já si myslím, že pokud někdo bude říkat, že má recept na to, nebo že přesně ví, co bude pro Českou republiku dobré s eurem, že v těchto otázkách je neomylný, tak se obávám, že to tak úplně není. K té otázce samotné, zda má Česká republika a kdy, za jakých okolností přijmout euro, bych si dovolil trošku provokativně říci, že toto podle mě, pokud jde o euro a Českou republiku, není ta nejpodstatnější otázka. Jakkoliv se k ní dostanu samozřejmě. Podle mě to primární a nejpodstatnější je, zda vůbec vznik eurozóny byl v pořádku, zda posílil její stabilitu nebo naopak její destabilitu, zda současná podoba eurozóny, to znamená tak, jak ani nebyla plánována, že jsou v ní periferní země, které
ekonomicky možná netvoří tu optimální měnovou oblast se zeměmi centra, jestli to je v pořádku, ale s tím už mnoho nenaděláme, protože taková je realita a euro tady je a zejména zakládající země Evropské unie se ho nevzdají za žádných okolností. Takže podle mě zásadní otázka je, co dělat pro úspěch eurozóny, protože Česká republika, ať platí eurem nebo korunou, je na stabilitě a úspěchu eurozóny absolutně závislá. Nejenom proto, že tam vyvážíme 90% našich, 80% našich výrobků a služeb a přichází 90% investic, ale prostě jsme tak propojeni s Německem, s eurozónou, že její neúspěch je naším neúspěchem. Pokud je o otázku přijetí eura samotnou, je to samozřejmě věc maastrichtských kritérií a širších ekonomických souvislostí, sladěnosti ekonomiky. Potom je to i otázka vlivu, protože eurozóna se integruje více, posiluje se její rozhodovací pravomoc. A je to samozřejmě jakási geopolitická úvaha, jestli třeba za předpokladu, že všechny okolní země, včetně Polska, by byly v euro a my ne, co by tomu říkali investoři a podobně. Ale k dalšímu se dostanu až později. Já se omlouvám, že vás musím odmítnout, pravidla jsou už neúprosná, ale věřím, že potom v dalších dotazech se dostaneme k tématu, která třeba ještě budete chtít znést. No a nyní bych poprosil Ondřeje Lišku, aby se ujal svých 4 minut, prosím. Dobrý den, děkuji za pozvání. Strana Zelených je přesvědčena, že bychom měli přijmout euro bez dalšího otálení a měli bychom tak učinit po důkladné a veřejnými institucemi silně podporované veřejné diskuzi o dopadech, o pro i proti, která nepochybně spojená s přijetím eura jsou. Euro je, jak tady bylo už správně poznamenáno, otázkou, které budeme rozhodovat my tady, jako členská země, a proto bych tu debatu snad rozdělil do té české a evropské dimenze. Ta evropská dimenze je nepochybně taková, že Česká republika udělala vážnou chybu, a to především za doby vlády Petra Nečase a TOP 09, kdy vlastně ustoupila, nechala si vzít prostor pro politické jednání v evropských institucích, v tom Evropském fóru a vlastně se vyčlenila a postavila se někam na pozici Velké Británie, která má diametrálně odlišné zájmy, než má Česká republika. Je životním zájmem České republiky, aby patřila tomu nejmužšímu jádru evropské integrace. Jsme země, která je závislá i posledně proexportně orientovaná. Přijetí eura by nepochybně prospělo naší ekonomice, zvláště exportujícím firmám. Zároveň euro dneska už není jenom otázka pro odborníky, jak někteří politici s oblibou říkají a odsunují toto téma na nějakou odbornou debatu. Je to výsostně politické téma, která má nejenom silné ekonomické dopady, ale politické. Ukazuje to o tom, jakou roli chceme hrát v Evropě. Ukazuje to taky v souvislosti s ukrajinsko-ruskou krizí, že i toto je další politický stabilizační faktor Evropy, který má i určitá bezpečnostní souvislosti. Já si v této souvislosti jako předseda Zelených a kandidát Evropského parlamentu domnívám, že by právě evropští poslanci za Českou republiku měli hrát silně tuto roli nejenom v Evropském parlamentu, ale dovnitř české politiky, aby posilovali tady toto evropské povědomí a roli České republiky v evropských institucích. A ta česká debata podle mě znamená, že bychom měli se především snažit o to, aby přijetí eura, které má nepochybně, kde ty podle mě ten pro, ty pozitivní dopady převažují nad těmi negativními, když se doufám dostaneme v té následující diskuzi, tak by měla zaručit to, aby měly co nejmenší negativní dopady na cenotvorbu, na to, na to, jak se lidé nejvíce v souvislosti orientovali na zdražování a zároveň, aby se česká politika k tomuto postavila čelem. To, čeho se v souvislosti s evropskou politikou a fiskálním paktem bankovní unii vlastně obávám nejvíc toho evropského hlediska je, že se Evropskému parlamentu nepodařilo jakožto nejvyšší demokratické instituci nebo instituci s nejvyšší demokratickou legitimitou
vlastně do těchto jednání vstoupit, tak jak by tomu odpovídala jeho role. Fakticky v souvislosti s bankovní unií, s fiskálním paktem se ukázalo, že se výrazně kompetence v eurozóně přesunuly směrem k radě, směrem k mezivládnímu rozhodování. A myslím si, že úkolem Evropského parlamentu a evropských poslanců, aby tuto roli vedoucí vrátili Evropskému parlamentu. Myslím si, že to pro další rozvoj evropské integrace a samotné měnové unie je naprosto nezbytné, jinak každé další integrační kroky budou mít silný deficit, demokratický deficit a ohrožují tak vlastně v očích evropských občanů integraci samotnou. Výborně, já děkuji Ondřeji Liškovi, že také dodržel časový limit a poprosil bych nyní Luďka Niedermayera, aby se ujal svých 4 minut. Prosím. Dobrý večer, dámy a pánové, já se opět možná také z pohledu své minulé kariéry budu hodně držet faktů. Už na začátku tady padlo, a se asi s tím, co řekla řada předřečníků, především poslanci Evropského parlamentu nebudou rozhodovat o tom, jestli Česká republika přijme euro, ale zároveň se budou podívat na tom, jak ta eurozóna, do které teď to budeme chtít nebo nebudeme chtít vstoupit, bude vypadat. Souhlasím s tím, že je třeba vést opravdu kvalifikovanou a pokud možná ideologie zbavenou diskuzi o tom, co pro Českou republiku znamená nejenom přijetí, ale i nepřijetí eura. To považuji za velmi významný moment. Výchozím bodem této diskuze, jak jsem říkal, by neměla být ideologie, ale zejména pohled na strukturu naší ekonomiky, na to, jak se vyvíjí a jaké má perspektivy. Protože jsme malá otevřená ekonomika, tak nepochybně pro nás přijetí měny zóny našich hlavních obchodních partnerů by bylo přínosem pro efektivitu ekonomiky, snížení transakčních nákladů a snížení také rizika pro podnikající subjekty. Jak už je známo, přijetí eura má také dopady na obyvatele, zejména z hlediska zvýšení cenové transparence, možná za určitých okolností také odstranění rizikové přirážky, snížení cen a pochopitelně příjemnějšího cestování. Není pravda, že přijetí eura je prosté náklady. Tyto náklady spojené s tím, že země se vzdá samostatné měnové politiky, nepochybně existují. Také náklady spojené s tím nedokončeným procesem reálné konvergence můžou být významné. Ale tady je třeba říct, že v poslední dekádě, přes ten velmi chabý vývoj ekonomiky v posledních 5 letech, tyto náklady začaly klesat. To znamená, že ta balance těch výnosů a nákladů se zlepšuje, protože ty náklady začínají klesat. Pochopitelně velkou roli v tom hraje také to, že se nám sníží úrokové sazby. Myslím si tedy, že z tohoto pohledu úvaha o tom, že bychom v roce 2018 teoreticky mohli přijmout euro, je úvaha pro mě velmi atraktivní. Je nepochybně pravda, že je celá řada bodů k diskuzi. Hlavním bodem v diskuzi, konec konců, jak na něj poukazuje hodnotící zpráva zpracovaná Českou národní bankou a ministerstvem financí, je to, do jaké eurozóny by Česká republika vstupovala. V té zprávě, kterou vám doporučuji přečtení, těm, které ta problematika zajímá, totiž najdete velmi málo ekonomických důvodů, které by zpochybňovaly to, že Česká republika by měla přijmout euro. Ale opravdu ta otázka toho, jak vypadá ta eurozóna, je zcela kruciální. A tady mi nedá než zmínit to, že ten český pohled na to, jak se vyvíjí eurozóna, je poněkud neevropský. Když jsem se například podíval do šetření zvané Eurobarometr, tak tam najdete poměrně významné odlišnosti právě v pohledu na dopady fungování eurozóny na evropské ekonomiky. Například v případě zemí, jako je Rumunsko, je vnímáno 51% obyvatel, že přijetí eura mělo pozitivní dopady pro rumunskou ekonomiku. V případě a negativní 42%, v případě České republiky je poměr naprosto opačný, 70-23%. Stejně tak, zatímco nejméně ve dvou státech, podobných jako my, tedy těch, kteří nepřijali euro, se více obyvatel domnívá, že na ně osobně by přijetí euro mělo pozitivní dopad, v případě naší země je poměr 25% jako 65%. Osobně se domnívám, že my podceňujeme to, jak se zlepšila ekonomická architektura eurozóny a měnové unie a vnímáme tento proces dominantně negativně. A myslím si, že to úplně odpovídá skutečnosti. Je ale nepochybně pravda, že ty pravidla jsou nesmírně komplikovaná, orientovat se z nich je velmi, velmi, velmi komplikované. Dostaneme se k otázce suverenity fiskální politiky, které si myslím je také jedna z dalších mispercepcí, která spadá do české eurodiskuze.
Výborně, já děkuji Luďku Niedermayerovi za jeho úvodní příspěvek a všem tedy panelistům velice děkuji za to, že dodrželi ten časový limit. Teď se dostáváme do fáze, kde bych poprosil, aby se přihlásili jednotliví kandidáti a položili dotaz někomu ze svých spolurečníků zde na panelu. Prosím, otázku položte stručně, na odpověď bude mít kandidát 2 minuty. Tak, kdo by se chtěl první ujmout slova? Výborně, tak. Já jsem na to nebyl připraven, ale od chvíle, kdy jste vyslovil to, že taková disciplína tady proběhne, tak mě napadla jedna otázka, kterou bych položil přátelsky Luďku Niedermayerovi jakožto reprezentantu TOP 09, a to v následující, která souvisí s eurem. Já jsem přesvědčen, že ta debata, která se vede o tom, zda přijetí eura bude mít negativní či pozitivní dopady na naši ekonomiku, vlastně nemá jasné vítěze. Nedá se to ani jasně říci, protože nedokážeme oddělit to, jaké domácí úkoly ve skutečnosti ta země má nebo nemá splněný. A já jsem přesvědčen, že ty domácí úkoly, které máme my jako Česká republika splnit, tak vlastně předcházejí té debatě o euru. A myslím si, že by Česká republika byla na tom ekonomicky lépe, kdyby vlastně TOP 09 a ODS v tom minulém období nepřiškrtili vlastně fiskálně tu ekonomiku českou takovým způsobem, že by fakticky vlastně pomohli k nějaké stagnaci. A myslím si, že euro nám v tomto nepomůže, ani nám neublíží. Co si myslíte, souhlasíte s tím názorem, že by ještě předtím měla se změnit ekonomická politika státu výrazně prorůstově, ještě než přijmeme euro, anebo že to euro samotné o sobě a splnění těch domácích úkolů spojených s eurem vlastně tohle za nás vyřeší. Tak prosím, pan Niedermayera. Děkuji. Já mám pocit, že domácích úkolů je opravdu hodně. Když se podíváme na to hodnocení české ekonomiky z pohledu Evropské komise v rámci evropského semestru, tak tam máte opravdu seznam velmi zajímavých a naprosto smysluplných úkolů, ale málo z nich lze interpretovat tak, že bychom měli provést nějaká intenzivní prorůstová opatření. Ta naše fiskální politika v minulých letech byla nepochybně diskutabilní, já jsem také patřil k jiným z jejich kritiků, ale zároveň ten pejorativ fiskálních spor ve smyslu snižování deficitu státních rozpočtů a směřování k takzvanému střednědobému cíli fiskální politiky je naprosto, ale naprosto jasný. Když se podíváme do toho citovaného dokumentu Ministerstva financí Českého národní banku, což je banky, co v žádném případě nejsou takzvaní eurohujeři, tak překvapivě zjistíte, že když oni dělí ty faktory, které souvisící s přijetím eura do 4 kategorií, jednoznačně pozitivní, ty, které začínají být pozitivní, ty, které dočasně byly, řekněme, negativní, ale začínají se zlepšovat a ty, které jsou viditelně negativní, tak v té poslední kategorii narazíme pouze na flexibilitu práce a obtíže při zakládání firem, což je opravdu překvapivě málo. Čili myslím si, že je naším úkolem nepochybně dostat tu ekonomiku do co nejlepšího stavu, ne kvůli tomu, abychom mohli rychle a bez problémů přijat euro, ale kvůli našim občanům, kvůli fungování naší země. Těch úkolů je tam hodně, ale není jich zas tak moc, jak by se zdálo. Já doufám, že ten obrat ekonomiky k lepšímu se opravdu blíží. Výborně, děkuji za odpověď a zeptám se, kdo další na panelu měl zájem položit svému kolegovi dotaz. Tak, pan Niedermayer, prosím. Tady Ondřej trošku vlastně popopíchl k tomu, abych se zeptal na něco zástupců de facto vládní koalice. My tady často hovoříme o fiskálním paktu, vedeme o něm určité diskuze a já také považuji za chybu minulé vlády, že se rozhodla k němu demonstrativně nepřipojit. On faktický dopad toho nepřipojení je překvapivě malý, protože vlastně ty pravidla z toho fiskálního paktu jednak se vztahují na země eurozóny a dobrovolníky, jednak de facto jsou kompatibilní s těmi dokumenty, které jsou pro nás závazné. Nicméně já, co trochu sleduji s obavami, je to, že trochu jako bychom podceňovali to, že ty pravidla pro novou ekonomickou architekturu eurozóny a Evropské unie jsou velmi striktní. A nejsem si úplně jistý, jestli je dostatečně v té aktuální politice reflektujeme. Naše země by měla směřovat k tomu střednědobému cíli fiskální politiky, což je v případě nás 1% strukturální deficit veřejných financí.
Zatímco vláda deklaruje, že bude deficit udržovat kolem 3% a navíc nominální, nikoli strukturální, což pro ty z vás, kteří se zabývají makroekonomii, při oživení ekonomiky samozřejmě znamená, že ten deficit bude vyšší. Čili bych se chtěl zeptat, do jaké míry vnímáme určitou tenzi mezi těmi pravidly, které nejsou součástí fiskálního paktu. To jsou pravidla, která jsme odsouhlasili v rámci six-packu a tím směřováním fiskální politiku, o kterém zatím z vládních dokumentů vycházejí, a jak se to má s tím v zásadě minimálně na některých stranách vládní koalice poměrně pozitivním pohledem na přijetí eura. Já bych vás ještě jenom poprosil, kdybyste mohl tu otázku směřovat na jednoho ze zástupců stran vládní koalice. A pan Ježek je mi blíž. Tak, pane Ježku, na té 2 minuty na odpověď. Děkuji. Tak pokud mohu mluvit za hnutí ANO, a tedy potažbo za ministra financí, tak ten si samozřejmě uvědomuje kritéria přijetí eura. A na druhé straně nová vláda převzala správu země před krátkou dobou a ještě probíhá, řekněme, jakýsi audit v širším slova smyslu státních financí jednotlivých rezortů, co vše bylo rozkradeno, co vše ještě je nasmlouváno tak, že státní správy odejde někam, kam by nemělo. Prostě zatím se ještě nebyl definován nebo sepsán rozsah všech škod, které ty dřívější vlády způsobily. Takže až toto bude známo, tak budou známy i parametry, nebo řekněme přesnější parametry toho, jak může naše rozpočtová politika v nejbližším období se vypořádat s těmi závazky, které souvisí s kritérií pro přijetí eura. Takže asi to by byla moje odpověď na tuto otázku. Proto také, ještě bych dodal hnutí ANO, je to, kdo je opatrnější v tom stanovovat nějaká data přijetí eura, protože i na naší straně je ještě velká neznámá. Děkuji vám za odpověď a vzhledem k tomu, že pánové po mé pravici již své otázky položili, tak bych poprosil jednoho z vás, kdo by chtěl položit otázku tomu kolegovi. Tak, pan Klicius, prosím. Děkuji, pane Vukovský. Já se omlouvám, že přeruším ten princip, jeden na jedno. Zeptám se pana Niedermayera, co si myslí o principu vydávání společného evropského dluhopisu? Jasná otázka. Já bych to rozdělil tu ekonomickou dimenzi a politickou dimenzi. Myslím si, že v té politické oblasti je ta diskuze nyní mrtvá. A je trochu škoda, že ona je mrtvá na bázi vytvoření určitého dojmu, že vznik evropského dluhopisu musí vytvořit značný morální hazard. Což úplně není pravda, protože před lety už existovaly koncepty vzniku tady tohoto nástroje, jeden z nich prosazovaný bruselským think tankem Bruegel, který právě byly založeny na tom, že u těch zejména zemí, které mají sklon k nějaké fiskální nedisciplíně, která se projevuje vysokým objemem dluhu v poměru k HDP, tak ten systém toho morálního hazardu bude významně omezený tím, že oni stále jistou část svého dluhu budou financovat svými národními dluhopisy. Takže ten dojem, že evropský dluhopis se znamená automatický přistoupení na obrovský morální hazard, je nesprávný, protože záleží na designu tohoto systému. A já si jako ve svých současných potách ekonoma dovedu představit, že tato diskuze by měla být nebo mohla být v budoucnosti otevřena, ale zároveň velmi dobře chápu, že nyní z politických důvodů zřejmě toto není na pořadu dne, ale domnívám se, že to téma bude fungovat, kdybych teďka se přesunul do úplně dalších bod finančního, nebo člověka, který se pohybuje na finančních trzích,
Nepochybně vznik velkého evropského dluhopisového trhu by byl nejenom dobrý pro fungování finančních trhů, ale také by přispěl k tomu, že by na tom systému vydělali všichni, protože by to snížilo náklady na financování státního dluhu pro prakticky zřejmě pro všechny země v Evropské unii. Čili já doufám, že ten projekt je takzvaně u ledu pouze dočasně a dřív či později se o něm povede nejdříve, řekněme, odborná technická diskuze, která by se mohla posléze dostat i na to politické hřiště. Děkuji za odpověď, no a nyní poprosím pana Ježka, aby položil otázku někomu z svých. Děkuji, já bych se zeptal tedy pana kolegy, jestli se nemýlím, ještě neodpovídal. Hovoříme, nebo budeme hovořit o tom, jak je dobré, zda je dobré mít národní měnovou politiku. Chtěl bych se zeptat, jak hodnotí on osobně, nebo jeho strana, to, co udělala Česká národní banka, to znamená, že oslabila korunu, její kurz, protože aniž bych to chtěl hodnotit jako krok, já osobně tedy dobrý nebo špatný, tak to na mě dělá dojem, že guvernér České národní banky Singer se stal chodící reklamou na euro. Jste řekl, ten závěr byl velmi pěkný. Na jednu stranu je pravda, že to z takové nadnesené v jisté úrovně při pohledu zhora se stala Česká národní banka s hráčem sama proti sobě. Připomněla tím, že když hovoříme o nezávislé národní měnové politice, tak v moderním demokratickém světě hovoříme o nezávislé měnové politice národní banky, centrální banky, která není nebo je pouze velice obtížně nějak demokraticky kontrolovatelná a její hlavní úkol je kontrolovat, aby byla kvalitní měna i aby dobře fungovalo hospodářství. Z toho lidského hlediska já osobně znám příklad jednoho soukromého zemědělce, který ve středu ráno podepsal smlouvu na traktor za několik milionů a ve čtvrtek ráno, protože neprovedl ještě převod finanční, tak to bylo o 400 tisíc korun dražší. A tady jsem před několika hodinami slyšel na univerzitě problémy, které při čerpání z operačních programů jsou, že se najednou o 10% změnily ty objemy. Nám všem Europejstům nebo pro Evropanům, co tu asi tedy sedíme, přiznejme si to, tedy Národní banka možná pomohla, ale dopad na lidi byl nepříjemný, dopad na lidi je vždycky příjemný, když se nějakým způsobem manipuluje s kurzem měny a možná to pomohlo k tomu, že to otevře debatu i trošku od směru, do kterého jsme se všichni dostali. My jsme tady všichni mluvili těch 16 minut poměrně odborně, používali jsme odborné termíny, fráze, kterým asi rozumíme, ale když máme politicky hovořit a jednat s lidmi, tak musíme mluvit srozumitelně a vysvětlovat jim ty věci. A k tomhle tomu nám Česká národní banka se opravdu pomohla. Otevřela tu debatu, otevřela prostor pro debatu o měně a o tom, co to znamená opravdu nezávislost měny. Děkuji, myslím, že odpověď byla jasná. Teď se dostáváme do fáze, kdy můžeme zahájit diskuzi s publikem. Já bych se chtěl zeptat, jestli máme nějaké dotazy přichystané. A chtěl bych avizovat, že určitě se nemusíme držet pouze tématu přijetí eura, otázky eurozóny, fungování hospodářské měnové unie, protože samozřejmě s prací europoslance souvisí i další povinnosti, možná vlastně mnohem víc povinností, než je konkrétně to euro. A předtím, než tedy budou první dotazy, já bych si dovolil ještě využít pozici moderátora a položit jednu, která vlastně byla i v těch otázkách, které jsem zde uváděl. A to je otázka referenda. Takže chtěl bych se zeptat jednotlivých kandidátů, zdali si myslí, že by v České republice mělo být vypsáno referendum o přijetí eura, aby svou odpověď zdůvodnili. Protože to je samozřejmě věc, na kterou jsou různé názory, v souvislosti s tím, že možná respektive již proběhlo referendum, jehož součástí bylo přijetí eura, ale eurozóna se nějakým způsobem změnila, takže to je jeden aspekt.
podstatný v té diskuzi, ale nechci na to nějak zkoušet odpovídat nebo elaborovat nad tím, poprosím jednotlivé kandidáty. Poprosil bych Luďka Niedermayera, aby se mohl vyjádřit k referendu. Já jsem přijel referendum, o tom to by vypisováno být nemělo. Jedno referendum jsme měli a součástí něho bylo, že jsme zavázáni činit krok k tomu, abychom přistoupili do eurozóny. Je pravda, že eurozóna se mění, ale celá Evropská unie se mění. Prakticky jedno každé významné rozhodnutí Rady parlamentu znamená, že Evropská unie se někam posouvá. A pak by bylo velmi obtížné hledat tu hranici, kde je moment se zeptat občanů. To ne asi v naší zemi a v celé další zemi a kdy ne. Zároveň bych chtěl říct, že celkově ta architektura nesmírně komplikovaná, to tupeku, sixpeku a všech těchto opatření je vlastně svým způsobem zpřesnění té architektury původního Weiglova paktu stability a růstu s tím, že jaksi absence dostatečně funkčních mechanismů vynucování těchto pravidel, která opravdu velmi špatně selhala v minulé dekádě, nahrazená věcmi robustními. Zároveň také ty další mechanismy, které jsou velmi často diskutovány, ty fondové podpůrné mechanismy, jsou jenom podle mě ekonomicky korektní reflexí toho, že jsme všichni na jedné lodi a velmi dobře si to uvědomujeme. Čili myslím si, že abych to shrnul, měli jsme referendum, vědomě jsme vstoupili do Evropské unie s tím, že přijmeme euro. Eurozóna zdaleka není jediná věc, která se mění. Eurozóna se podle mého názoru mění k lepšímu a konec konců ty základní body architektury eurozóny bych řekl, že se mění revolučně, abych spíš řekl, že se zpřesňují a v řadě oblastí zlepšují. Děkuji za odpověď. Jelikož je to jednoduchá, nebo respektive lze na to odpovědět stručně, tak jenom chci říct, že nemusíme vyčerpat ty dvě minuty, ale Ondřej Liška má slovo. Vyčerpám rád, protože si myslím, že to není skutečně tak triviální věc, protože kdybychom za to slovo referendum dali nějaké jiné slovo, a to jakým demokratickým způsobem mají být přijímány rozhodnutí typu eura, a za to euro bychom dosadili přenos kompetencí na evropskou úroveň, tak si myslím, že ta otázka je pádná a že skutečně občanům patří. Já si myslím, že za současných okolností bychom euro v referendu hlasovat neměli, že platí to, co říkal Luděk Niedermayer, a totiž, že jsme s takovouto podobou v zásadě Evropy souhlasili při našem vstupu do Unie. Zároveň se ale může stát, a to je ta výhrada, kterou zde chci uvést, že se možná architektura eurozóny, Evropské unie jako takové může za takových 5-10 let klidně změnit tak, že přijetí eura bude znamenat také přenos mnohem vyšší míry kompetencí na společné evropské orgány. A tam si potom myslím, že nějaké závorce s touto výhradou by bylo možné o referendu uvažovat. Za těchto okolností nikoliv. Chtěl bych využít ten zbývající 50 vteřin k tomu, že chci říci, že vlastně tu krizi eurozóny bylo možné předpokládat, málo kdo by si dokázal říci nebo odhadnout kdy, když evropští zelení byli velmi silnými kritiky Maastrichtské smlouvy, právě proto, že ten fiskální pilíř, ty skutečně demokratické mechanismy pro řízení, ekonomické řízení eurozóny tam prostě nebyly. A spolehnout se na to, že měna sama vyrovná různé výkonnosti ekonomik, prostě bylo bláhové. A proto si myslím, že je potřeba dbát na to, aby ta budoucí rozhodnutí byla přijímána s maximální demokratickou legitimitou. Dnes máme sixpack, který byl přijetý Evropským parlamentem, ale zároveň část sixpacku je součástí fiskálního paktu, a říká, ale který byl ale přijat čistě mezivládně, byl přijat pouze v Radě. K tomu si k tomuhle zmatkování by nemělo docházet, mělo by to skutečně jít skrze evropské instituce, které mají legitimitu, a to je Evropský parlament. Děkuji, jasná odpověď. Poprosím Petra Ježka, aby odpověděl na téma referendum. Děkuji. Tak o tom, že tady bude referendum, když proběhlo jako součást referenda o přístupové smlouvě, o tom není sporu. Na druhou stranu jsme byli svědky situace v eurozóně, dluhové krize, a členové eurozóny na ní reagují tak, jak to hovoříme, přijímají opatření, ať již preventivní, korektivní nebo záchranná. A ten náš přístup je takový, abychom dali nějaký čas těmto opatřením, viděli, jak budou fungovat, abychom viděli, zda politická pozornost, která je teď na dodržování a koordinování národních hospodářských a fiskálních politik, že ta pozornost nevyvane, že bude stále předmětem
sledování jako příslušných orgánů, takže v státu a vlád. A pokud vše bude dobře, tak si myslím, že referendum není. Zároveň, jak hovořím s lidmi, cítím, že jsou mírně nervózní z toho, co se stalo některým zemím v eurozóně, Řecku, Španělsku. A proto i v souladu s tímto naším přístupem je nechceme nějak stresovat, určovat nějaká rychlá data vstupu, aby lidé 10 let nespali strachy, že naše země zbankrotuje. Takže dejme tomu čas a pokud vše bude dobře, já věřím, že ano, tak pak ani nějaké opakování referenda nebude nutné. Pokud něco bude špatně, tak pak to bude na hlubší diskuzi. Děkuji za odpověď a poprosím Eduarda Policia. Děkuji za na obecnou otázku, zkusím odpovědět trošku osobně. Já jsem o tom přemýšlel poměrně intenzivně, tušil jsem, že se na to zeptáš teď odpoledne, a moje, v mém těle se sváří dvě odpovědi. Můj rozum mi říká referendum ne, už jedno bylo, je to riziko, po každé je referendum riziko, a politicky to není výhodné, protože to proti sobě postaví 50-50, ale ty politické síly se rozřadí tak, že to bude výhodné pouze pro tvrdé euroskeptiky. Ale nemám jenom rozum, mám i srdce. A to srdce mi říká, a proč ne? Opravdu mírně se eurozóna a její principy změnily, ale já jsem lidovec, takže my máme tu víru poměrně zakotvenou a já věřím lidem. Evropská lidová strana dokonce má teď do těchto voleb jako heslo věříme lidem, věříme v lidi. A já věřím lidem, že přestože průzkumy ukazují jistou skepsi, tak ve chvíli, kdyby byla dobře vedená společná, společnými silami vedená vysvětlovací kampaň a argumentační, tak by to referendum dopadlo ve vztahu k euru pozitivně, protože euro podle mě není špatná věc. A teď něco cynického a politického. Já jsem studoval svého času dost intenzivně irská referenda různá a ta zásadní záležitost, která se toho referenda týká, je, jak bude znít otázka, na co se bude to referendum ptát. Jestli bude to referendum zadávat vládě nějaký úkol, nebo jestli položí obecnou otázku. A na závěr opět cynicky bych se přimluvil vzhledem k tomu, že referendová kampaň by velmi pomohla těm silným euroskeptickým silám, těm tvrdým euroskeptikům, že případně by to referendum bylo dobré až po podzimních komunálních volbách, které definitivně oddělají ODS. Děkuji za odpověď. A nyní již bych, jelikož máme dokonce připraven mikrofon, takže kolegyně vám předá mikrofon v okamžiku, kdy signalizujete, že máte zájem o dotaz. Tak, kdo by se chtěl dotaz ujmout? Jistě nechcete poslouchat další mou otázku. Tak, prosím, paní Šmitrová. Děkuji. Dobrý den. Jednak vám chci poděkovat, že pokračujete v té debatě s kandidáty. A chtěla bych položit kandidátům každému z nich otázku. Asi vědí o tom, že v podstatě ta linie některých velkých programů je už napsaná a počítá se s velkým programem pro vzdělávání Erasmus+. A co se týká takových ekonomických souvislostí, tak je tam jeden zajímavý finanční nástroj, který se jmenuje garantované půjčky pro vysokoškolské studenty. A tento finanční nástroj předpokládá, že student si bude moci půjčit 10 i více tisíc euro na 2 i více semestrů, s tím, že to budou vyjednané půjčky v podstatě u komerčních finančních institucí. Zajímá mě váš názor, zda si myslíte, že to je efektivní způsob, zda tam nevidíte nějaká rizika. Já osobně tedy se přiznám, že ano, a je to jedna z věcí, která mě mrzí, že někdy takovéto věci možná zbytečně zatěžují tu agendu, kterou jinak já považuji za velmi smysluplnou. Čili jednoduchý dotaz, není to jistě pro vás nic nového, když kandidujete, víte, do čeho jdete, víte, na co se prostředky používají. Takže pokud nevíte, můžete odpovědět třeba obecně, nicméně je to jasné, jsou to půjčky pro vysokoškolské studenty komerční, které budou mít vyjednaný nějaký zvýhodněný úrok. Děkuji za ten dotaz, pro pořádek dodám, že paní Šojtrová je
kandidátkou KDU-ČSL. Tak, kdo by se chtěl ujmout odpovědi? Tak, pan Liška, prosím. Já si myslím, že se detail jako obvykle skrývá v detailu, Ďábel teda skrývá v detailu, a že bude velmi záležet na tom, jakým způsobem bude ten systém nastaven, protože z pravidla, když se zavádí půjčky studentů, tak se očekává, že studenti budou platit. A pokud by to znamenalo souběžně zavádění školného v těch jednotlivých členských zemích, tak samozřejmě já bych se nerad dočkal toho, že jako ve Spojených státech se vlastně očekává, je to dostatek literatury už dneska, tak jako byla krize s hypotečními úvěry, tak je se vlastně lze očekávat i takovouhle krizi s úvěry, respektive s půjčkami studentů na studium, protože už se stávají nesplatitelnými. Tady tenhle nástroj, já o něm žádné detaily nevím, myslím si, že Erasmus Plus by mohl být klidně financován ještě robustněji, než jak je navrhováno. A myslím si, že Evropská unie by neměla ani získávat v oblasti vzdělávání nějaké další kompetence. Dneska to spadá čistě pod koordinovanou nebo posílenou nějakou spolupráci. A systém vzdělávání by měl být zachován skutečně v kompetenci členských zemí. To, co se ale podařilo, je velmi efektivní nástroj pomoci absolventům, kteří nemohou sehnat práci. Část České republiky do tohoto programu spadá. A myslím si, že to je věc, na kterou by se Evropská unie měla soustředit především, a totiž pomoct mladým lidem, kteří nemohou sehnat práci, protože jsou překvalifikovaní, mají několik stáží, stejně nemůžou najít kvalifikovanou práci. A tam si myslím, že by se ta pozornost měla upřít především. Děkuji za odpověď. Zeptám se, jestli někdo další na panelu má zájem se k tomu vyjádřit. Pan Niedermayer, prosím. Děkuji. Já jsem se do okolností letech o takovémto schématu třeba i na národní úrovni mnoho přemýšlel a také jsem obcházel ministerstvo školství a jiné instituce s tím návrhem, protože obecně tady tenhle princip takzvaných finančních nástrojů představuje velmi fiskálně efektivní cestu, jak podporovat určitou aktivitu. Čili myslím si, že to je jednoznačně dobrý nápad a myslím si, že dokonce nějaké zvýhodněné půjčky by se měly zavést i v Čechách pro české studenty. Dodávna nevím, jak je to, teď jsme byli zemí s velmi nízkou sociální prostupností vzdělávacího systému, kdy to vlastně ta míra předdeterminace byla velmi vysoká a je naprosto povrchní se domnívat, že problém ekonomický vysokoškolského studia stojí na školném. Ty samotné náklady na tom studium jsou často prohibitivní pro celou řadu studentů a proto mě právě velmi mrzelo, že jsem často narážel na to, co teďka tady naznačoval Ondřej, že když jsem diskutoval o tomto konceptu se zástupci například různých ministerstv, tak říkali, to je výborný, to je navíc se dalo dopočítat do velmi nízkých fiskálních nákladů, opravdu velmi nízkých fiskálních nákladů. A říkali, no jo, ale kdybychom to my někde navrhli, tak by to vypadalo, že chceme zavést školné a to my raději neuděláme a proto ty půjčky nezavedeme. Což je opravdu podle mého názoru perverzní a společensky nezrovna vítaný přístup. Děkuji za odpověď. Zeptám se, jestli ještě někdo má dotaz, teda zájem se k tomu vyjádřit. Zdá se, že oba, tak prosím, pane Ženka. No, já v podstatě neřeknu mnoho více než kolegové předřečníci. Asi hledání jakýchkoliv způsobů, jak usnadnit studentům jejich studování v jiných členských státech, je na místě. Neznám parametry těch půjček, vím, že svého času jsem studoval britský systém, který funguje dobře, ale tam je také spíš vázán na školství, takže je to otázka posouzení potom konkrétních detailů. Děkuji. Magulicius? Já mám sice z nás nejméně vlasů, ale jsem opravdu nejmladší, takže mám nejblíž ke studijnímu věku a co mě fascinovalo, když jsem pozoroval své kolegy při studiu, bylo, kolik z nich věnuje vlastně menšinu z času studiu a přípravy a většinu práci pro běžné živobytí. Když by ty půjčky měly podporovat to, aby ty studenti více času trávili v studiu a přípravu na něj a méně nějakýma brigádama, tak by to bylo asi lepší, ale najít tu správnou rovnováhu je těžké a taky samozřejmě je pravda, že pro řadu studentů stáže nebo brigády při studiu přispívají k jejich dalšímu zapojení do pracovního procesu.
byť to samozřejmě neplatí pro barmanky a umývače oken a tak podobně, byť to je pro řadu lidí často první a poslední příležitost se věnovat nějaké fyzické práce. Tady ovšem ty parametry jsou trošku zvláště nastavené, zejména ve vztahu k těm komerčním subjektům, které mají ty půjčky poskytovat také garanci těm komerčním subjektům. Takže pro mě na tom jsou pořád otázky, byť ta myšlenka je dobrá. A další otázka je, jestli se nenaučí studenti víc mimo školy než ve školách, no to je složitější diskuse. Tak, děkuji za odpovědi. Zeptám se, jestli je nějaký další dotaz. Tak vidím tamhle gentleman na konci stolu, prosím. Grodský občan, Hlavouce, žádná politická strana. Já bych jenom se krátce zmínil tady k tomu, co jste tady říkali. Ano, ta půjčka pro studenty je fantastická, ale uvědomte si, že 10 000 euro, co jsou to za peníze. Takže ti studenti, aby to zaplatili před koncem svého aktivního života, musí zůstat zahraničí. Takže tady je nikdo nezaplatí. Pokud to nejsou bankovní, špičkoví manažeři, pracovníci softwaru. To je jedna věc. Mě by spíš zajímalo, když v podstatě Česká národní banka si s náma dělá, co chce. A víme z příkladu Slovenska, jak to tam dopadlo, než se přijalo euro, tak vlastně se stále uměle navyšoval špatný kurz slovenské koruny vůči euru. Myslíte si, že v roce 2020 jako důchodce vyžiju z 300 euro měsíčně? Takže dotaz patrně směřuje na to, jaký dopad má zavedení eura ve svém důsledku na koupěschopnost obyvatelstva, nebo si to překládám špatně? Kdo by se z toho chtěl ujmout? Tak pan Lucius? To souhlasím s tím případem Slovenska. Slovensko je pro nás díky Československu a díky minulosti docela dobrý příklad. Měli tam problémy s nadhodnocením, měli tam problémy po přijetí, po začátku fungování eura s tím, že se v obchodech zdražilo, nebo to aspoň bylo podvědomí populace, podvědomí občanů, to je podvědomí občanů v každém státě, ve kterém dojde k měnové reformě nebo přijetí eura. A na to já osobně jsem kvůli psychologii lidí byl nejvíc zvědavý na to, co udělá s člověkem, když najednou má jenom 200 nebo 300 jednotek měny jako důchod. To je strašná věc a psychologie je jeden z důvodů, proč euro není tak populární. Po několika letech přes krizi, kterou Slovensko prošlo, vyšlo do ní téměř ve chvíli, kdy začal platit euro, tak minulý týden zveřejněné statistiky Eurostatu ukázaly, že Bratislava předběhla Prahu v pořadí regionů po HDP na hlavu podle parity kupní síly. Na Slovensku, a co mě zajímá nejvíc, jsou ty regiony venkovské a důchodci konkrétně, protože to je ta nejohroženější skupina, jejichž příjmy se dají zvyšovat minimálním způsobem. Tak tam podle informací, které mám, přiznám se od slovenských kolegů osobně, nikoho z rodiny na Slovensku nemám, se ta situace relativně stabilizovala a naopak důchodci jsou celkem spokojeni a měli bylo pro ně nejsnazší ten psychologický přechod k euru, protože řada z nich vzpomněla na dobu, kdy se používaly běžně haléřové mince, desetihaléřové a tak podobně, tak to je pro ně návrat jednocentová, pěticentová mince, to je pro ně návrat do mládí. Takže tady případ Slovenska ukazuje, že ten přechod na euro v reálu není tak strašný, jak se zdá před. Děkuji. Viděl jsem, že Ondřej Liška chtěl reagovat, je tomu tak? Já jsem k tomu chtěl říct to, že samozřejmě z toho makroekonomického hlediska to zdražování není tak podstatné, ale je to důležité právě v té psychologii přijetí, přijímání tady tohohle kroku u lidí. Je evidentní, já mám zkušenosti spíš z Itálie, kde část mé rodiny, kde to vedlo ke zdražení takových drobných věcí, skrze které lidi vnímají tu kupní sílu. Ať už je to, že se zaokrouhlilo jedna káva, jedno preso,
které stálo předtím 60 centů přepočtu teda na liry a zaokrouhlo se postupně na 1 euro, až někde na dvojnásobek. A to skutečně byl důsledek přechodu na euro. Ale samozřejmě, když vezme celý spotřební koš, tak to takové dopady nemělo. Já bych tam ale poukázal na jinou věc. Myslím si, že česká politická scéna dlouhodobě selhává při vnášení a vysvětlování evropských témat, které se nás dotýkají české veřejnosti. Já jsem byl 2 roky předsedou výboru pro evropské záležitosti ve sněmovně. To je výbor, jak jistě víte, který má nejsilnější kompetence ze všech výborů, protože jeho usnesení má váhu celého pléna, celé sněmovny. A je to výbor, ve kterém je nejvíce práce, protože se do něj hlásí nejméně poslanců. A to proto, že se musí scházet velmi často a musí řešit celou vlastně evropskou agendu. Ale kontrola toho, co odchází a s jakým mandátem jezdí naši politici do Bruselu, vlastně u nás neexistuje. Zatímco u stejného výboru, například ve Finsku, povinně zasedají předsedové politických frakcí nebo předsedové stran, právě protože oni mají tu vrcholnou odpovědnost za kontrolu toho, jaká evropská legislativa se připravuje. A ne až když už to hoří, když už Brusel už je těsně před schválením, tak teprve poté se začne vysvětlovat toho, jaké to bude mít dopady na tu zem. Ne, může to dělat rok, dva ještě předtím a projednat to na téhle parlamentní úrovni. To si myslím, že je veliké selhání. Já kandiduji mimo jiné i proto, protože chci toto změnit, aby se evropská legislativa a evropská politika mnohem více stala součástí veřejné debaty než doposud. Děkuji vám za odpověď. Luděk Niedermayer, chce se k tomu vyjádřit? Jenom krátce bych chtěl říct, že tím, že vydělíme jak příjmy, tak výdaje stejným číslem při přechodu na euro, tak tím bohatství ani nevyrobíme, ani nestratíme. Ten kurz posílení směného kurzu před přijetím, co se stalo na Slovensku, je na jednu stranu vítané, na druhou stranu nevítané. Vítané je z toho pohledu, že úspory jsou transponovány do více eura, ale zároveň mzdy znamená více eur, čili klesá konkurenční schopnost. A druhou poznámku jsem chtěl říct, taková ta obava, že v rámci toho takzvaného changeoveru, tedy toho procesu přechodu na hotovostní euro, dojde ke zvýšení cen, bych řekl, že v těch minulých případech, kdy euro bylo zavedeno, už je tak trochu vyvráceno, že toto je hrozba. Je to také proto, že se stále cizelují ty mechanismy, které mají opravdu zabránit obchodníkům v tom, aby využili přechod na euro ke zdražení svých zboží a služeb. A ty statistické čísla ukazují, že tento model je účinný. Jakkoliv platí, že ta vnímaná inflace při přechodu na euro je vždy výrazně vyšší než ta inflace měřená, protože člověk si velmi dobře zapamatuje to, že mu zdražuje kávu v kavárně, jeho oblíbená o 10% a nepodívá se na to, že u některých ostatních výrobků naopak tomu zaokrouhlení došlo dolů. Ale jak vidíte, ta diskuze konec konců i u nás už dávno není o tom, že se bojíme, že přijetím eura dojde ke zvýšení cen nebo k nějakému shodnutí, ale u nás se přesunula do té abstraktní roviny určitých obav, že bychom vstoupili do špatného klubu, ve kterém bychom neměli být a jehož členství je velmi nákladné. Děkuji vám. Tak, tamhle vidím zájem o dotaz, takže paní poslankyně Chalánková, 109, prosím. Dobrý den, Chalánková. Můj dotaz bude směřovat postupně k panu Ježkovi. Už tady bylo hovořeno o fiskál kompaktu, co se vlastně odehrálo. Já jsem byla samozřejmě jako TOP 09 zastánce podepsání fiskál kompaktu, ale díky různým okolnostem k tomu zatím nedošlo. Myslím si, že by to bylo spíše důležité jako symbol, abychom se přihlásili k nějakému členství, nějaké společnosti. Naštěstí byla jsem teď členkou výboru pro evropské záležitosti, naštěstí se podařilo přesvědčit partnery, aby nevetovali společný evropský bankovní dohled, tak alespoň v něčem jsme tedy neselhali. A chtěla jsem se zeptat pana Ježka, proč a z jakého důvodu, proč vlastně odmítla současná vládní koalice schválení finanční ústavy, která také zavazuje politiky, aby se nezadlužili do příštího období. Takže to je můj dotaz. Takže dotaz na finanční ústavu. Pane Ježku, prosím, a 3 minuty. No já můžu říci, jednou větou neviděla pro to důvod. Neviděla pro to důvod. Dobře, tak to bylo rychle vyřízené. Někdo by se k tomu chtěl vyjádřit na panelu? Není tomu tak, postupujeme dále. Tak, kdo by měl zájem položit dotaz, komentář? Pokud tomu tak nebude, tak výborně, tak prosím. Richard Pinka,
fakulty stavebné ČVUT na pana Niedermayera, jako pána, který má zkušenosti s prácou v ČRB, nějaké dvě jednodušší otázky, co se týká té změny kurzu vašej. Prvá otázka znie, či vám některé firmy posílali nějaké faktury za ušlý zisk? A pokiaľ áno, či sa našli priamo v ČMB, či pokiaľ áno, ako ste sa k tomu postavili. A druhá otázka k tomuto aktu znie, či, neviem, ako laik sa pýtam, či by v priebehu, kebyže oznámite tento váš úmysel, nejak, že sa to udeje do pol roka, za 6 mesiacov, či by sa stratilo na účinku celkovej zmeny kurzu. Tak mi rozumiete. Či by ste, pokiaľ, aby ten dôvod toho oznámenia 6 mesiacov by bol preto, že by sa firmy, ako súkromný sektor komerčný, nejak pripravil svoje, mal čas nejaký zmeniť si svoje obchodné zmluvy a niektoré firmy by nedošli do straty. Ak viete, čo tým chcem? Ja sa priznám, že tady máme trošku akustický problém, teda minimálne ja. Hovoříme o tom dnešním, o tom, o té politice centrální banky, která oslabila kurz, nebo eventuálně? Která oslabila kurz, ano. Mně se to velmi těžko komentuje, protože v bance už vlastně jsem zjistil 5,5 roku nejsem. A to rozhodnutí navenek centrální banky je vždy jednoznačné, vlastně někdo odhlasuje, většina něco odhlasuje, ale za ním se skrývá velmi kompetentní, kvalifikovaná diskuze. Čili ten pohled zvenku, který často si říká, jak mohlo k tomuto rozhodnutí dojít, je výrazně zjednodušený. Čili ty ekonomické analýzy tam nepochybně byly. Centrální banka nepochybně má právo intervenovat na směnném kurzu a v minulosti to mnohokrát dělala. Tady tohle rozhodnutí o těch intervencích tak trochu vyvolávalo dojem, jako by to bylo na hranici, řekněme, změny kurzového režimu, což je zase věc, která není v úplně kompetenci České národní banky, ale zřejmě je to ještě s určitou převahou před tady touto hranou. Myslím si, že nikdo nemůže uspět s tím, že by chtěl po centrální bance kompenzovat výnosy či ztráty z tohoto rozhodnutí. A u ekonomiky, která více exportuje než importuje, více těch, kteří na tomto rozhodnutí vydělali než prodělali. Předpokladem úspěchu této politiky je její dlouhodobost, protože jenom krátce kurz oslabit a potom ho nechat posílit není žádná ekonomická pomoc, to je pouze umělé zvýšení volatility. A já jsem zvědavý, jak se v tomto politika centrální banky bude vyvíjet. Došlo už k určitému posunu od retoriky, že tato politika bude pokračovat v průběhu roku 2015 k tomu, že by mohla být ukončena na začátku roku 2015. Nepochybně ten rychlý růst ekonomiky, který statistický úřad vykázal, by tomuhle mohl naznačovat. Na druhé straně inflace je tak nízko, jak centrální banka očekávala. Takže nedá se říct nic jiného, než je uvidíme a všem těm, které zajímá, jak to půjde dál, radím bedlivě sledovat to, jak se vyvíjí analýzy centrální banky. Děkuji vám za odpověď. A pokud není někdo, kdo by se k tomu chtěl ještě vyjádřit, tak pokud v sále není momentálně nějaký akutní dotaz je, tak tomu jsem rád, tak ho prosím. Dobrý den, František Kocourek. Já bych se chtěl zeptat pana Ježka dvě otázky. První je, jestli už je politik, a druhá je, k jaké straně politické se v Evropském parlamentu přihlásí, nebo jaké bude součástí, protože hnutí, jakožto volič, nevím, jako mám sledovat, no, takže potřebuji nějaký takovou pomoc. A pak mám otázku na pana Niedermayera, kdy to už je taková národní spíš, slyšíte, nevím, jak na to mluvit. Na pana Niedermayera, kdy teda dosáhneme, nebo český občany dosáhneme nějaké vyšší produktivity, aby se zvedly naše mzdy, protože už tady 20 let jsme a pořád, samozřejmě je to konkurenční výhoda, a já chci jenom říct, že konkurenční výhoda nízkých mest je strašně nedůstojná, dlouhodobě neudržitelná. My bychom rádi už konečně po těch 20 letech někdy slyšeli z úst, že přesně tak nebudeme brát 300 euro důchodu, ale přímouměrně naší produktivitě. Takže jestli už je české obyvatelstvo produktivní natolik, aby jsme si mohli dovolit vyšší mzdy.
to je taková národní, samozřejmě, omlouvám se. Děkuji, tak, dobře. A první dotaz směřoval na pana Ježka. Pokud jste akusticky rozuměl otázku, tak si můžete udělat odpovědi. Rozuměl jsem až té druhé, prosím bych ještě tu první. Já jsem také nerozuměl. To jsme rozuměli, ano, takže prosím. Jestli jsem politik, nevím, jaká je definice politika, ale když vyjdu z toho, že teď se účastním předvolební diskuse, tak se obávám, že už svým způsobem ano. Druhá věc, možná bych odkázal na nedávnou návštěvu České republice Guy Verhofstadta, bývalého dlouholetého belgického premiéra, který zastupuje středovou formaci třetí největší v Evropském parlamentu ALDE, řekněme jakési liberály, a s ním zde probíhalo jednání o programových shodách, jak se tak říká, a podobně. Takže zatím tato formace je ta, kam hnutí ANO zvažuje, že by směřovalo. Čili ALDE. Vývoj v té minulé dekádě byl tedy opravdu špatný a podniky, podle mého názoru, správně ze svého pohledu i z vývoje společnosti, dělali určitý posun v tom, že mzdy nerostly, ne i dokonce klesaly a díky tomu jsme udrželi velmi nízkou nezaměstnanost v evropském kontextu. Tak já si doufám, že to oživení ekonomiky přinese růst mest. Samozřejmě ta kupní síla bude také záležet na tom, co se bude dít se směnným kurzem, protože ten směnný kurz, kdyby zůstal slabý, tak dřív či později samozřejmě přinese inflaci. A myslím si, že tady ten pohled by měl být pozitivní a myslím si, že právě to je cílem, je úkolem pro vládní ekonomii si uvědomit, že ta naše ekonomika nemůže být dlouhodobě postavena na tom, že bude mít nízké mzdy. My máme velmi mnoho deklarací o podpoře, například výrob s vyšší přidanou hodnotou, ale musíme se potom podívat, jak je ta ekonomika konkurenceschopná v tomto sektoru. Co se týká důchodu, je ta zpráva horší, protože v tom důchodovém systému je celá řada věcí, které se snažila ta minulá vláda adresovat reformami, které podle mě nebyly tak špatné, jak se nyní jsou navenek ukazovány. Ten problém je, že do důchodového systému se promítá jak problém s demografií, tak zejména velmi významné přerozdělení bohatství od prakticky lidí se středními a vyššími příjmy ve prospěch lidí s velmi nízkými příjmy, kteří mají neuvěřitelně vysoký nákladový poměr na penzích, ale to je nepochybně velmi, velmi ožehavé politické téma. Či myslím si, že ten pohled na penze je mnohem komplikovanější než ten pohled na mzdy a bohužel tím, jak je problém penzí, tím je systém výrazně spolitizován, tak podle mého názoru není vůbec dobrá zpráva pro naše. Děkuji za odpověď, zájem se k tomu vyjádřit projevil pan Ježek, takže prosím. Děkuji, když pan kolega Niedermayer zmínil cenu pracovní síly, tak mě to připomnělo jednu věc. Hovoříme tady mimo jiné o tom, jak je situace složitá, co působí nebo nepůsobí, ale ty mzdy mě připomněly, že v roce 89 vlastně Česká republika a tehdejší východní Německo byly nesrovnatelně lepší ekonomické pozici než ostatní země střední Evropy. Měli určitou strukturu průmyslu, měli kvalifikovanou pracovní sílu, takže tyto dvě země se měly stát těmi středoevropskými tygry, byly k tomu předurčeny. Víme, co se stalo v Německu, došlo ke sjednocení a z pochopitelných politických důvodů se směňovaly dvě marky jednak jedné, takže ze dne na den se cena pracovní síly a všech nákladů v NDR zvýšila násobně. Víme, co to znamenalo pak pro zapotíže pro ekonomiku celého Německa a tak dále, ale v České republice se nic takového nestalo, tady byl ten nárůst pozvolný a obávám se, že tam byla šance, velká šance, kterou jsme promarnili začátkem 90. Tak, děkuji za odpověď. Vzhledem k tomu, že už se pomalu blížíme ke konci,
pomoci, nicméně pokud bude zájem, dáme ještě prostor pro nějaký dotaz. Já bych si dovolil položit takový dotaz pro všechny kandidáty. Považuji za zajímavý, zazněl už na těch našich předchozích předvolebních debatách, a týká se toho, jestli kandidáti, kteří samozřejmě v Evropském parlamentu budou zasedat v jednotlivých politických skupinách, a tudíž se předpokládá, že budou vlastně hlasovat jednotliví čeští europoslanci proti sobě, tak zdali vidí nějaká témata, která by, na kterým by mít konsenzus, kdyby vlastně poslanci z České republiky bez ohledu na to, v jaké budou zasedat politické skupině, takže by měli, jak se tak moc za jeden provaz. Jestli jsou nějaké takové strategická témata pro Českou republiku, kde by si dovedli představit, že budou hlasovat s ostatními českými europoslanci z ostatních politických skupin. Kdo by se chtěl ujmout odpovědi? Tak prosím, mamička. Myslím, že v Česku je zakořeněn blud v tom, že čeští poslanci v Evropském parlamentu mají hájit národní zájmy. To není úplně pravda, proto mě vždycky zarazí, když si třeba někteří kandidáti či kandidáti tohle dávají na svá hesla, třeba na billboardy a tak dále, že se jdou být za občany Česka. Samozřejmě, že také, ale jdou se být především za zájmy, za zájmy občanů Evropské unie. A to tak, že mají prosazovat věci, které budou prospěšné pro všechny občany a občanky, nejenom pro ty české. Jsou samozřejmě věci, které patří do meziživotní zájmy České republiky a tam si myslím, že ta shoda by neměla být tak problematická. Já si myslím, že to jsou například právě otázky, které se týkají budoucího uspořádání budoucích smluv Evropské unie. Myslím si, že by měli čeští poslanci a poslankyně pochopit, že naším životním zájmem je mít co nejtěsnější jádro evropské integrace. A takovýchto hlasování, ale v Evropském parlamentu není mnoho. Stejně tak, když se hlasuje o směrnicích a jiných normách v Evropském parlamentu, například týkající se kohezní politiky, kam je nějakých 320 miliard korun z rozpočtu, tak to jsou věci, které se týkají pravidel pro přerozdělování těchto prostředků, transparentnosti a tak dále, nikoliv toho, kolik půjde do České republiky, půjde do Německa a tak dále. Takže já si myslím, že by se měli naopak evropští poslanci a čeští politici, političky zasloužit o to, zasadit o to, aby česká společnost vnímala ten náš evropský, nebo ten náš český zájem v Evropě jako evropský zájem, nikoliv nějaký úzce český, který tam jde servát o národní zájmy. Děkuji. Kdo další by se chtěl vyjádřit k nějakým konsenzuálním zájmu, takže Havlíček. Já bych dal příklad konkrétní z posledního období a myslím, že se dá zobecnit. Když se projednávala reforma společné zemědělské politiky, tak v tom jejím úplně původním návrhu, který vystřelila Evropská komise, tak tam byly některé parametry, které byly zjevně nevýhodné pro české zemědělství, protože české zemědělství má určitá svá specifika, já bych zacházel do podrobností, a ty parametry, ať už omezení, že dotace, nebo v uzeleňování, takzvaném greeningu, byly pro Česko nevýhodné a to tak, že to bylo velmi snadno spočítatelné, převoditelné do finanční roviny. Takže to je určitě jeden příklad, kdy ty parametry jsou pro Českou republiku takto jasně nevýhodné, aby všichni čeští poslanci táhli za jeden pro vás a aby získávali pro tento svůj postoj spojence samozřejmě z jiných členských zemí. Děkuji vám. Tak, kolega Policius. Já vystupuji z pozice někoho, kdo v Evropském parlamentu už je téměř 11 let, byť jako prostý služebníček, ale přesto hlasování sleduji a analyzuji podle mě poměrně podrobně. Troufám si říct, že jediná oblast, ve které bych viděl častou a předpokladatelnou shodu, by bylo hlasování o rybářské politice v případě otulení. Protože jinak národní zájmy jsou fajn, ale my jsme politici všichni, kromě pana ředitele.
ředitele Holkovského a my jsme voleni a vybíráni, protože reprezentujeme nějaké politické principy, které potom bychom měli hájit i v tom tělese, ve kterém jsme zvoleni. Nejpraktičtější pro voliče je hlasovat pro KDČSL nebo TOP 09, protože jsme v Evropské lidové straně, takže ve frakci, která je v volbách, zase bude největší a má tedy šanci to nejvíc prosadit, ale to neznamená, že bychom měli sledovat něco, co někdo stanoví jako národním zájmem. Jestli je národním zájmem hlasovat v případě reformy společné zemědělské politiky pro to, aby neexistovalo zastropování dotací pro velké majitele zemědělských podniků a farem ve výši 150 000 euro, tak to nepovažuji za otázku národního, ale velmi partikulárního zájmu. A jestli si dobře pamatuji, tak třeba v tomhle tom, ta česká 22 ani nehlasovala jednotně, nějaká zdržení tam byla možná i hlasy proti. Takže na otázku, jestli si to můžu představit, ano, těch ryb na tu lejnu, to bych tak rozhodl. Děkuji za odpověď, prosím, pane premiére. Jenom krátce, jak se termín národní zájem je legitimní, ale mám pocit, že to, co se pod ním velmi často skrývá, opravdu není národní zájem. Myslím si, že je politika založena na tom, že se budu snažit získat nebo držet si nějakou neoprávněnou výhodu, pochopitelně vyvolává reakci těch ostatních, že chtějí dosáhnout toho samého. A to není politika, ve které malé země se úspěšně prosazují. Já mám pocit, že s našimi sousedy a jinými zeměmi máme mnohem víc společného, než kolik připouštíme a často uměle ten národní zájem vytváříme. Přesto si myslím, že určitá jednota by v řadě oblastí měla vznikat, může mít jak nějaké ekonomické, ale zejména například historické či hodnotové kořeny. Například si myslím, že je naprosto náš bytostný národní zájem se postavit jednoznačně k tomu, co se děje teďka v Ukrajině. Ale je mi jasné, že kdybychom tady měli například zástupce KSČ, tak mám pocit, bychom tu jednotu velmi těžko vytvářeli. Děkuji vám za odpověď. Máme prostor pro poslední třeba dva dotazy, mohli bychom se brát na jednu. Já vidím tady zájem se první z poslední dotazů. Kandidáti, kandidátů jednotlivých, to znamená první věc je, ve kterém výboru by rádi pracovali, pokud se do Evropského parlamentu dostanou a proč. A druhý dotaz, pokud by se do Evropského parlamentu nedostali, kterého ze svých protivníků by tam rádi viděli a proč. Dva jasné dotazy, já za ně děkuji. A zeptám se, jestli by nebyl ještě nějaký dotaz, který bychom mohli spojit, tak poprosím kolegu, prosím. Právnické fakulty a rád bych se zeptal vzhledem k tomu, že Evropská unie už začíná trochu chytat prvky federace, tak zdali jste pro další federalizaci Evropské unie, anebo byste naopak odstoupili od tohoto trendu? Federalizace, což je pravděpodobně prostor pro velmi dlouhou odpověď, ale já bych zkusil, jestli bychom mohli tyto poslední dotazy zodpovědět pohromadě a ještě bychom to mohli spojit s závěrečným slovem. To znamená, dal bych 2 minuty všem účastníkům, aby se vyjádřili, jak je chtějí výbor, koho by v Evropském parlamentu případně si dovedete se k místu sebe z ostatních kandidátů a jak to vidí s federalizací. A pojďme v opačném pořadí, takže poprosím pana Niedermayera. To je složité, protože těch ekonomických výborů, pro které se cítím kvalifikovaný, je tam opravdu celá řada, čím se v tom nemám těžší otázka, zároveň větší flexibilitu, zároveň věci, které mě zajímají, jsou ty čistě ekonomické, měnové či fiskální, a také otázka udržitelnosti a do určité míry otázky klimatu. A tam je opravdu to portfolio velmi široké. Co se týká politik kandidátů, já nebudu jmenovat, a musím říct, že jsem překvapený, že si myslím, že tentokrát do Evropského parlamentu opravdu kandiduje velké množství velmi kvalifikovaných lidí, kteří si myslím, že tam České republice mohou udělat dobrou reputaci. Co se týká federalizace, mám pocit, že to je takové jedno z těch nebezpečných stůvek, pod kterým někdo vidí, že se něco změní
vůbec nepřijde, si myslím, že okolo má následující nejenom měsíce, ale i roky. Co se týká toho závěrečného slova, jenom bych chtěl zmínit, že v případě té diskuze je třeba vzít v úvahu čas. V okamžiku, kdy se nerozhodneme zahájit kroky přijetí eura, to znamená nevstoupíme do režimu eura, kdy budeme stát stále 3 roky od možného přijetí eura. V případě, že vstoupíme do režimu eura, budeme mít za nějakého 2,5 roku možnost se rozhodnout. Myslím si, bychom si měli uvědomit, že nejenom to rozhodnutí eventuálně se vydat na cestu k euru, které se určitým způsobem dá zastavit či odložit, má své náklady, tak nepochybně má své náklady i nerozhodnutí. To znamená aktivní rozhodnutí, že tento proces nezačneme. Myslím si, že o tom bychom měli více diskutovat a podle mého názoru ta diskuze vede k tomu, že ta myšlenka směřovat k nějakému poměrně blízkému datu, to znamená bavíme se o horizontu 18 až 20, je podle mého názoru z ekonomického hlediska atraktivní. Děkuji vám za vaše závěrečné slovo. Poprosím Ondřeje Lišku. Jsem přesvědčen, že Evropa potřebuje něco na způsob takového nového údělu, takového zeleného nového údělu, Green New Deal, který uvede v život všechno tam, všechny ty velké strategie, od lisabonské strategie až po strategie 2020 a další. A to jsou otázky, které v sobě propojují nejenom sociálně ekonomickou politiku, ale samozřejmě politiku udržitelnosti. A myslím si, že nejblíž k tomu má výbor pro regionální rozvoj. A na to by asi byla taky moje volba, kde bych působil, zúročil to své vlastně působení 3 leté v Evropském parlamentu právě jako poradce pro kohezní politiku ve frakci Zelených. Možná paradoxně nebo nepříliš překvapivě po této debatě bych se přiblížil tím stanoviskem, tomu, co říkal Luděk Niedermayer. Já si myslím, že je nepochybně nutné, aby současná vláda naprosto jasně deklarovala zájem o vstup do eurozóny, s tím, aby deklarovala, na jakých principech chce prosazovat další naši evropskou politiku, aby vstoupila do toho procesu, protože i na konci tohoto procesu budeme mít možnost se rozhodnout, zda vstoupíme či nevstoupíme. Konec konců takový Švédové o tom hlasovali 3x nebo vícekrát v referendu, pokaždé to odmítli a jsou vlastně poslední milimetr od vstupu do eurozóny, to znamená tohle právo budeme mít i nadále. A myslím si, že Česká republika konečně dosměla do stádia, kdy se z evropských voleb stávají volby ne úředního řádu, ale kdy do Evropského parlamentu kandidují přední ekonomové, předsedové stran a i zkušení lidé z politiky a diplomacie. Takže si myslím, že se konečně z evropské debaty stává politická debata, a nikoli pouze debata v kuloárech politologických kabinetů. Děkuji vám za odpověď a za závěrečné slovo. Já jsem tady ještě jednu větu, já jsem to měl vyjádřit se k té federalizaci. Já si myslím, že koncept federalismu nelze aplikovat na Evropskou unii, protože Evropská unie je naprosto jedinečný mix parlamentarismu, mezivládní spolupráce a nic jako federální uspořádání na této úrovni ještě nikdy neexistovalo. A proto si myslím, že je potřeba o Evropské unii a integraci uvažovat v jiných schématech, než taková, jaká známe z federálních konstrukcí z minulosti. Nicméně, pokud se ptáte na to, zda si myslím, že je třeba prohlubovat a žádoucí prohlubovat evropskou integraci v tom politickém slova smyslu, tak Zelení jednoznačně jsou pro evropskou stranu, jsou 4. nejsilnější frakcí v Evropském parlamentu a právě taky motorem demokratizace a prohlubování politického rozměru integrace v Evropské unii. Děkuji a poprosím pana Ježka, jestli by své závěrečné slovo mohl spojit s odpovědí na otázku ohledně výboru, koho jiného v Evropském parlamentu ohledně federalizace. Děkuji. Během svého působení ve státní správě jsem měl tu radost, že jsem mohl i předsedat mezi ministerskému výboru, který připravoval naši zemi na členství, takže jsem mohl přičichnout i k tomu, co dělají ostatní rezorty k různým oblastem spravování země, respektive Evropy. A pokud jde o výbor v Evropském parlamentu, tak bych asi z definice usiloval o výbor vlivný, to znamená v oblastech ekonomických, ať už hospodářství nebo měna, případně rozpočet, vnitřní trh, své, řekněme, osobní typůstky typu zahraniční věci, výbor pro lidská práva bych spíše se snažil upozornit. Pokud jde o
to koho místo mne. Než začala tato debata, tak jsem chvilku hovořil s panem Niedermayerem a ptal jsem se, zda jako špičkový odborník nebude v Evropském parlamentu trochu nešťastný, protože ne vždy ty diskuse i v příslušném výboru jsou tak odborné, on je rozkvičené, takže pak by to byl on, když ví do čeho je. Federalizace, já si myslím, že teď ty tendence tady nejsou, já ve svojí kariéru, když nepočítám Maastricht, pamatuji tři mezivládní konference, které měly posunout smlouvy NIS, Amsterdam, Evropská ústava, respektive Lisabonská smlouva. Podařilo se to jenom v omezené míře. U evropských občanů není apetit prohlubovat nějak výrazně integraci. V určitém prohloubení dochází v té oblasti, o které jsme hovořili, to znamená eurozóna a její odpověď na finanční krizi. Děkuji vám za vaše závěrečné slovo a za odpověď na otázky a poprosím Eduarda Bixia, aby se ujal závěrečného slova. Výbory IMCO pro vnitřní trh a ochranu spotřebitele, protože trh je něco, na čem evropská integrace je stojí a přes tento výbor prochází opravdu hodně lidí týkajících se jak biznisu, tak jednotlivců, občanů, ze spotřebitelů. Libé, výbor pro občanská práva a svobody, který se zabývá i vnitřními věcmi a spolupráce v soudnictví kvůli mé akademické zkušenosti. V těchto výborech bych chtěl být plný člen, protože můj poslanci můžou být plný členové a potom náhradníci, tak náhradníci bych chtěl pod výbor pro bezpečnost a obranu a velmi rád bych dostal náhradnictví ve výboru pro rozpočet, případně kontrolu rozpočtu, protože rozpočet je peníze, o tom parlamenty jsou, mají být. Koho bych viděl místo sebe? Podívejte se, já jsem čtvrtý, takže když dostal 10 000 kroužků, tak určitě musím vidět někoho místo sebe. Podpořil bych politicky lojálně přítomné kandidáty strany Evropské lidové strany, paní inženýrku Švejdrovou a pana inženýra Niedermayera. Federalizace, to je velice zajímavá otázka. Já mám na důchod, si střádám už poměrně velkou knihovnu teoretických knížek o federalizaci, které si chci přečíst, tak na to budu mít čas. Podle mého názoru to zajímavé na Evropské unii je to, že se nejedná o klasickou ani politologickou federaci, ale že jde o něco, co nikdy v minulosti předtím nebylo, že jde o instituci, která funguje na bázi komunitární, společenské a že to je věc, která funguje dobře. Čemu by se mělo zabránit, jsou trendy v současnosti, zejména v monetárně ekonomické oblasti, posilování mezivládní spolupráce, intergovernmentální spolupráce na úkor kontroly jak úřední komisí, tak politickou Evropským parlamentem. Teoreticky tady sedí 5-6 poslanců Evropského parlamentu, nebo všichni bychom měli jako zástupci voličů bojovat za to, aby Evropský parlament si udržel roli demokratické pojistky a demokratického kontrolora dění Bruselu v Evropské unii. To je ten směr, na který bychom se měli vrátit, nebo který bychom měli jít. A já se nejsem jistý, jestli už jsem vyplácat, nebo už to nebude si to držet. Třeba vyplácat. Co se dá dělat, tak děkuji za pozornost a někdy bych si ještě v Polovorci nebo v Bruselu. Já děkuji za poslední závěrečné slovo. Mně nezbývá, než velice poděkovat všem aktivním účastníkům dnešní diskuze. Děkuji za dotazy, za komentáře. Samozřejmě děkuji kandidátům, že přijali naše pozvání, zúčastnili se. Výstupy z této debaty, včetně záznamů a informací o dalších debatách, výstupy z dalších debat můžete najít na webových stránkách evropskehodnoty.cz. A na závěr ještě dovolte poděkovat za spolupráci při pořádání této debatě informační kanceláři Evropského parlamentu a já vám již popřeji hezký zbytek, hezký večer. Děkujeme, na shledanou.
Myslím, že kdyby tady bylo více lidí, tak by to tak kultivované. Jo.